to je pleb. To je plebstvo. Víš co, cleaner je takový, že vyber si, buď to je z přítelkyní, anebo hraje Assetto. Assetto. Nebo hraje Assetto. Tak jako to si vyber, piče. Počkej, už to začal jas. Jaký? Ty karetní car. Joj, takže vybírám. Když karetní car prostě vybírá ty karty, ano, ale... prostě judge. Já vím, ale... I get it. Jaký? Takový, Počkej, jak to dávám? Ale to asi vyhodím, je? Oj! Možná bych si měl asi vypnout ten Dark Mode, protože vidím všechno černě. Jo. Fuj! Počkej, už když jsem vyhodil karty, tak už konec, ne? Já mám karty na hovno. Goblin! Počkej, já jsem to chtěl zahodit. Do piče. On to posral. Jaký neopětovný orální sex, takový erotická verze by byla? Okay. Jaký dopravní kužel, takový sladká... Taková sladká pomsta, nice. Jaká synodologie, také LGBT, sladká pomsta to vyhrává. Yeah. Kdo to bude číst? Dobrou noc, ať tě něco štípe celou noc. Počkej, keď som karetný car, tak nič nerobím, hej? Áno. Jo, ten dobrý car tak ti čte, ne? Dobre by ideální. Asi tak. Okay, tak vyhoďte kartičky. Ten je dobrý. Dobrú noc, ať tě porcelán šrepy zareže. Ježiši! Porcelánu do prdele. Alkoholizmus? Ježiši, vychovada! Ale porcelánové šerpiny s tím, my mám dobrou zkušenost, kvůli ním jsou máme roce, takže... Ale jsi karetnice, podle mě, na pizzu nepatří. OK. Má tam někdo ananas? Ne. Tak máme jednu. A to jde posluvačka, nice. Podle mě Michal David na pizzu nepatří. Podle mě anální korálky na pizzu nepatří. Podle mě mikropenis na pizzu nepatří. OK. Proč se všechno dostává, hel? Zatím se mi neří. Ke včerejšímu večeru jsem potřeboval něco. Nice. O, proč jsem si tu poslední kartu teraz přečítal? Ale i to, co jsem vyhodil, může pobavit. Ke včerejšímu večeru jsem potřeboval Xenu, princeznu válečnici, OK. Ke včerejšímu večeru jsem potřeboval solo na irskou flétnu z Will Go On, OK. Ke včerejšímu večeru jsem potřeboval prasetí z Volta přímo dobré. OK. Děkuju. Tak, maso na rostlinné bázi, chutná podobně jako něco. Jako 50 tisíc motů do pradavek. Rodo, doufám, že natáčíš. Yes, sir. Doufejme, že to dá na BG kanál. Já mám vlast. Tak. Dejte mi momentík. Pending clear, potřebuji tady odpálit jednu věc a převzít si další, ať vypadá, že aj pracuju. Tam se říká práce z home office. Jo, je mi to jasné. A přitom si držím staty jako, jako jeden z těch, co pracuju nejvíc. Tak, maso na rostlinné bázi chutná podobně jako v paprice.
Nebo týpci bez zadku, nebo několik bodných rán. Promiňte, já to tam musel dát. Okay. Tak bych chtěl zemřít. Wow. Asi tohle. Já to pořádně nemám co hodit. Nezostaví žádný příliv islámu, tak bys chtěl bych zemřít. Masáže se šťastným koncem. Okay. Tak ano. Být uhoněný. Rozhodná se při serovej depilací. Děkuji. Něco je sice smutné, ale moje problémy s něco jsou daleko horší. Dvou kartiček se potřebujeme zbavit, takže... Já se tady vytáhnu žaluzie, protože že tady mě sousedí na mě koukají, co dělám. Na to se můžete koukat. Krteček bez kalhotek je sice smutné, ale moje problémy s natáčení porna se střenicí jsou daleko horší. Ty vole. Vzuřivost je sice smutná, ale moje problémy s gobliny jsou daleko horší. Masakr v americké škole jsou sice smutné, ale moje problémy zasraný jsou daleko horší. Jedno lepší jako druhé. Ty vole. Máš to těžké? To se sešlo. Ale natáční podna se sestřenicí je fakt dobrý, ale zasraný čuráky tam nesedějí, ale... Ty vole! Na žádné romantické večeři u svíček nesmí chybět něco. Hanzi? Ale proč jsme tady nepřivedli nějakého Slováka, třeba Knokra? Jo, Knokra se... A já jsem čo, Maďar? Ano! Ho ještě pozval. Na žádné romantické večeři u svíček nesmí chybět koncentrační tábor? Nebo zmrzlina roztavající v anální otvor. OK, anebo terorist. A teď si vybrat. A ty tam umírá. Já tam umírám, protože... To je těžké. Víš co, tady mezi sebou se rozbíjí jeho. Konečně. Nebo jeho sexuální tomu. Vždy, když dojdu do školy, mám chuť na něco. Na zmrzlinu rozteklou panální odporu. To bylo okay. Čistý. Co je tohle? Tu rozbíl. Tak, vždy když dojdu do školy, mám chuť na puklý hemeroid. Nebo na sepuku. Znám ten pocit. A nebo závist penisu. Závist penisu? Who is this? What? Jako technická to, když jsi žena, jako tak jako... Říkal, že on tak se dívá po ty lavice a pak kterého dneska? Bude to o přestávce? Nebo na záchodka? A půjdu podle svých vlastních pocitů. Závisle vyšla ty vole. Při online distančnej výuce vždy dělám... Hanzi, teďka popravdě, jo? Hahahaha
Tak já jsem distančnou výuku zněž zažil, tak. Já taky jsem distanční výuku, já mám pouze distanční práci. To jako by se asi taky dalo přirovnat. Jako, myslím, že Hans, to, co jsem vyhodil, tak je myslím, že pravdivé. Aspoň v tom případě. Dobre, pri online distančnej výuce vždy dělá miniatúr vibrátor. Stránka pro dospělé. Spontánní samozřícení. Why, čo mám z toho vybrať? Identiky z vaš pendlíky. Jo! Jej. Tak je to pravda. Thanos je... tu stránku pro dospělé. Jo jo. Nebo to chce číst někdo jiný. Ty máš, Kara. Thanos je poražen, nyní se musí Avengers utkat s... Jako... Nebudu ti lhát, už párkrát jsem to tak udělal. Počkej, jestli musím něco nahodit. A je mi úplně jedno, jestli mě tyma někdo sleduje přes tu webkameru. O ne! Je to úplně upíče. Já tady kameru nemám. Já ani nemám grafickou kartu v tom počítači. Ty vole, prečo jsem si tu poslednou kartičku vždy nakonec prečítám a je taká gold. Oňoňo. I am back. Vraťte tu kartu. Chcem ju späť. Ale kdyby mě vyhodili... Ale i to může pobavit. Ale kdyby mě vyhodili Hellboy z BGček, můžu tady pořád chodit? Jo, dobrá. Jo. Proč by tě měli vyhodit? Což vůbec? Slesel se toto tvojí misí? Očividně moc úspěšná nebyla. To bylo tak moc, fasty, fasty. Ale jsme ji udělali. Z jakou misí? To byla mise, taková kratička, velmi kratička. Jo, já nevím, co dát. Nevím, dejme tomu. Thanos je poražen, nyní se musí Avengers utkat s Daredevilem nebo Republikány, nebo půjčování si jel? To neřeš, já jsem z toho potřeboval zbavit. Proč mi ta bílá řeš do očí? Proto jsem si zapotmavý režim. Už to jdu hledat. Dík. Já. Kurva. Tak ti teď nemůžu hraju hru. Poslední dobou je v modě nechat si na zadek vytetovat něco. Poslední dobou je v modě nechat si na zadek vytetovat. To se tu vůbec řešilo v tom tiketu? Hardown, no, dobrý. Co to dala jenom posunout? Ty podíval se na alarmy a buď to posunu nebo to zabiju. Bo už je to nahoře. Ale je vyčistěný, tak další tiket do sbírky zabitých. Poslední dobu je v modě nechat si na zadek vytetovat něco. A vy jste slyšeli tu mojí melodii, co mám na Petrově. Ano. Poslední dobu je v modě nechat si na zadek vytetovat Kainu West. OK. Pěstování brambor na Marzu z vlastních výkalů. To je Marťan. Poslední dobou je v modě nechat si na zadek vytetovat olizování lidí v tramvaji. To je zemo, jak by si toto chtěl tam vytetovat. Jenom pro... Jako, znáš moji fantazii, já si to dokážu si každý představit. Jinak Kanye West toho znáš, ne? Jo. To není bravura na mrazu z vlastní výkalu. Martina si... Ach jo. Jej. Moje bylo ty brambory. Když máte problém najít si vztah, nejlepší možnosti pro vás jsou... Nebo? Jedno. Má to v sobě blízko. OK. Tak, když máte problém najít si vztah, nejlepší možnosti pro vás jsou... Mini maňásek na prostředníčku pravé ruky, nebo pravidelný klistýr. To je to, co jako bych slyšel krafta, jako nebudu lhát.
Tak, další jméno jsou muži nebo penisové šílenství. Něco říkáš, že to je o tebe, Richard? A nebo používají erotických pomůcek, které nebyly schváleny Evropskou komisí, anebo Alzak. V novom filme od Disney Channel se Hannah Montana poprvé potýká s... S kým, s čím, s oničím? Ale pozerám sa, že Hellboyov náskoku sme skresali a už som bijem za prvé miesto Sanzo. To by mohlo být. No, v novom filme od Disney Plus Hannah Montana poprvé potýka s kradeným lízatek bezbranným dieťatem. Tablety Rohypnolu. Útočná puška M16. Čo by malo byť také guty? Yeah! Něco, už dneska... Dneska neprojde letošní kontrolu, letošní kontrolu. Jako mě to teďka přijde vtipné, ale teďka bylo mi to vtipné celkově. Tebe, já mám karty na tohle z toho. Jako... ale jako pej. Robotický hyper. Neprojde přes letošní kontrolu. Myslivecký posed. A to by prošlo. Podzemní meny. Jako kdybych byl v Německu, tak Hitler by mi prošel. Dankeschön. Jo, tu je hajzl papír. Dětství mi zničil ten jediný výtisk. Který mi špůl vynalezl Robo Hitlera. Který mi špůl vynalezl. No. Dětství mi zničil ten jeden výtisk. 4 lístků. Ve kterém mi špůl vynalezl. Tu jednu kartu si nechám, to je taká top karta, ta sa tam použije si na všetko. Úplne mám teďka vese samé pičoviny, úplne ako to nemáš kde použiť, kurva. Mám tady jednu... Děství mi zničil ten jeden výtisk čtyřlistků, ve kterém Mišpulín vynalazl svek, nebo hořkou melancholii, když chytí všechny pokémony, OK? Termonukleární detonací. Jo. Já s to mám vybírat jak. Ale to byla hnusná doba. Yes! Oho. Tak, paní učitelko, moc se omlouvám, že nemám domácí úkol. Může za to? Něco. Termonukleární detonace. Svice až je z rentgenu. No jo, není hrozné, není hrozné. Not bad, not terrible. Tak, co může za to, že nemám domácí úkol? Elmo? Počkej. To je ten maňásek, ne Elmo? Já mám pocit, že ano. Rabání se na koulí. A nejasná rasová identita Tomia Okamury. Elmo mi nevyšel. A nechcel jsem se na vysokou kvůli čemu komu, jsem se nedostal na vysokou školu. Dobrý, Hans dostal záchvat. No, na vysokou školu jsem se nedostal kvůli sněženě poslednému... O, to je pravý bok! Alebo pomrkávání. Pomrkávání na star.
Vlastizradný zločin mongolsk. KKPRK. Ja to jebem, nebudem to čítať tú skratku. Bolo to pravý. Rado úplne asi nebude vidieť, co je pravý bol. Ale ví. A cenu akadémie za... Ano, pokračuj. Ale to získává. Promiň, já jsem to hrál s klukem, který chtěl, aby jsme to každý kdo je tak to četl. Když mi tlak na to nevím. A víte, jak se ten člověk jmenoval? Hrál jsem to asi před rokem tohle. Zepněte se, jak se jmenoval. Ano, byl to Metr, který jí napsal komentář. A cenu akademie získává Glistýr. Za Glistýr ho to získává Neil Design. Cenu akademie se to. Yours. Ach jo. Otačím. Tyba, vyber si. Jej! Co bude platit len za 1000 let, až budu papírové bankovky dávno minulostí? Co bude platit len za 1000 let, až budou papírové bankovky dávno minulostí? Šušně? Olizování věcí, abyste si je pak mohli přivlastnit. Muži s velkým poprsím. Hanzi, ty se tomu se bude platit, jo? Daj. Spí s Hulikem. To je právě cenu. Olizování věcí. To není platidlo. Ale ty... Ale přestává s Kubiho, že jo? Yes! Přinesu k pokladně. Zdar, tu máš. Dobrý den, pane řidiči, co vezete v tom kufru? Joj. Oj, joj, joj. A tak. No, tak co pak vezme v kufru? To je to story. Oh. Toj, jo, okej. Okay. Obudávky zdarma, taky stoj tojky? Chladící box plný orgánů. Orgány. Když nemáš kamarády, tak? Něco. Keď nemám kamarádov, zatliskám si. To pozadí. No tak čo robíte, keď nemáte kamarádov? Ja tam nemám co dá na píže. Je to takový špatne napsaná otázka. To sa zbaví. OK, když nemáš kamarády, tak skličený leuzo, PSV, trojce. Když jako když na otazníček, tak ti ukážeš, co jsem šel tím psem. Ani nechcem vědět. To nejde, když mi šel pes jakože hav. Já ani nebudem dávat ten otazníček. Mami, šedivý. To je fakt, že jsem se za to mohl dostat ban, protože by si nepodporoval hepčík. Jej! Nejlepší je rum s sklíčeným lvem. Já bych si tady mohl dát to víno, co tady mám. Petla v té flašce.
To zní nechutně. Já se to hned přečtu, jen si naliju víno. Jako správný gentleman. Nejlepší je rum s špatně načasovaným vtipem o holokaustu. Jo, to takhle vypadala zhruba stanovačka. Horký sír nebo nošené kahotky. Promiňte, ale to mi až se stanu prezidentem, zavedu ministerstvo ničeho. Dobre, odskočím na vecko, panové. Až se stanu prezidentem, zavedu ministerstvo sadismu, hromadných orgí, nebo šiky... Ministerstvo hromadných orgí. Pičo, co by se tam mohlo řešit? Ministerstvo sadismu, jako už máme. Já, hele, já ti nevím, takový nymfoman jako ty. Ne. Ty jsi byl předsedou. Já bych byl asi předsedou, to je pravda. Ministerstvo prezidenta sadismu. Hromadných orgí, šikany. Není to lehké, není to lehké. Ach jo. Děkuju. Jak překvapím holku na první rande? Romanorgy. Ach jo. It's good. Tak teďka ještě na Freda, což je až čať. Můžeš si aspoň vyřešit dva tikety. Prepáčte, panové, len obec si povedal, že už chce ísť von. Že co? Že obec si povedal, že už chce ísť von. Takže Fred, vám ešte chybí? No, som tu, som tu. Jak překvapím holku na prvním randě? To příběh z obecního rozhlasu. Nenošení kalhot nebo vaginálním prděním? Hans chybí. Hans? Yes! Moje vaginální prdění vyhrálo. Moje dětství bylo zničeno, když jsem poznal... Má určitě kol nebo něco takového. Moje si bylo... Ne, nemám kol, nemám kol, jsem si nevšiml, že jsem okravně to ty. Ale stejně za fokus drhnu, protože venku se jak si robí tma a slipky ještě nejsou zavřete. Takže budu se za fokus drhnout. Myslíš, že uletí? Takže potom to kole. A moje dětství bylo zničeno, když jsem poznal mým v zachvatu mrtvice. Motorové pily místo rukou. Mini prasátko z... prťavou pláštenkou a gumáčkami. Díky. Tak a já jsem tak do 10 minut zpátky. OK. Tak já se aspoň pustím animátor. Světové ocenění jsou v posledních letech znečistě. Počkej. A světové oceány jsou v posledních letech znečistované. Tak. Já nemám nič také. Tak se zbavím tej karty, čo mi na nič tak neprichádza. Já už čekám, kdyby tady bylo třeba úprava těch karet, takže by se tam dal knokrový slipy.
tady čekáme 10 minut. Co říkal, že bude dělat slípky? Jo, ale on je ten car, tak teoreticky... On není car. Kdo je car? Taver, ale on nevyhodil. Já. Hans nevyhodil. Hans nikdo nevyhodil kartu. No. Jo. Ale to 16. Dunde? Co chce? Na co aspoň podívám na ty mýmy. V BGčkách nic novýho není. Ale hej, Halby urobil nejrychlejší misiu na BG. No to je ano. Taký speedrun nikto neočekával. A ja som neočakával, že tú ambasádu skoro vyčistím sám. To sa tak vypadalo. A potom som skoro zabil Brechera. Skoro. Lebo mať granatomet a MP7 bol, no... dosť... ťažko manevrovalo sa mi so MP7, keď už mi došli na boje. A už mal som iba granátomet. Ale tá Alka ma nasrala, Hellboy. Ona vzletla. Ona vzletla. A ešte na roku mi ide mimo ciest, že by som bol in the sneaky boy. Som si vysadol, naspotoval som si to, no fajne, hľadka je ďaleko, dostanem sa bližšie za vtíčko, budem mať zásoby všetko. Alka. OK. Tak jdeme krásnými. A? Že by už přišel? Jo. Jís. Světové oceány jsou v posledních letech znečišťovány. Asi se Xavier se zapěkol. Chápe. Vyčkaj, ty je přepočítal. Hormonální injekci. Jaká kočka teď? Hormonálními injekcemi nebo skautskými tábory nebo krasoburskými... Kurva! A ty si Čech. Krasobruslavský. Krasoblusia. Já jsem by kliknul, tam měl něco jiného. Jebat. Pár ze stejným pohlaví. Takže já dávám. A to se je víc očekávanější. Oh. To před mnou rodiče skrývají. Hormonální injekce. To před mnou rodiče skrývají. Odsud sudeckých Němců, péče v hospicu, anonymní sex. Ah.
Valečnice. Danke schön. Tak, dávám přednost. Já se zbavím aspoň karet, co nepotřebuju. Dávám přednost šnorchlu připojenému k výfuku auta před tramvají plnou bezdomovců. OK, to zní jako případ někoho, kdo právě přišel auto. Krab. Dávám přednost před nerealistickým očekáváním vůči ženskému tělu, než před kohoutem kokrajícím každé ráno. OK. A dávám přednost vržení pany do vulkánu, než před mexickou kuchyní. Danke. Hej. Jsem úplně dole. Kto je největší hovado? Já. A je na to hrdý. Já, jenom já. Navrát do lobby. Ještě jednou? Můžem. BGB. Zní to už jak BGB. Zase BG, velký. Jo. Druhej, třetí. Ještě by měl být čtvrtý. Hans. Get the Flammenwerfer! Jetzt der Panzerfaust? Flammenwerfer? Panzerfaust. Na, Flammenwerfer. Nein, I am Panzer Division. Hans vie, čo keď niekto povie Panzer Division a ja mám flashback na Company of Heroes jednotky. Hans vie. To mi připomíná, jak tam v armii nikdo se stěhal to, jak hele Hanzi přines Panzerfaust a on. Tak co už si přinese Panzerfaust? Ne, Panzer Divizi. Why? Zapínáš to, Hellboy? On začíná. Vždy před spánkem myslím na... To je také light z začátku. Kdy před spánkem myslím na leské předměty. Na baník piču. Na klust. Já si myslím, že na to ostravské srdíčko jsem zabil s tím baník piču. Ostravské srdíčko funguje. Ostravské srdíčko funguje. Ale já o tom nerozhoduju. U mě zafungoval zase mé židovské já, leské předměty. Yes, klistýr. Možná se tak narodila, možná je to... Baník, píče. Možná se tak narodila. Možná je to čtvrtkila sladoučky mexického heráku. Oh, Vlasta Plamínek. Bulími. Yes. Co je nejvíc emo? Hej, já jsem cár. Emo? Co to kudu je?
Jo, to sa... Čo je najviac emo? Štýl obliekania, všetko dark a emócie bodu mrazu. Jo, jo. Každý jeden mal emo fázu a to mi nemôže povedať, že nie. To je to asi. Alebo ju má doteraz. Že co? Jako neříkám, že ne, ale... Já nevím. Ty vole, neříkej mi. Co je nejvíc emo? Neříkej mi, kurva. Svetelný meč. Že jsi tak mladý, kurva, že nevíš, co je to emo. Já vím, ale já jsem si nebyl jistý. Já jsem si představoval ML z toho, ze seriálu. Toho? Emma. Hej? Emo. Co to je, co, nebo kdo, nebo what? To byl taky ten paňáček. To byl Elmo, Elmo. Ty emo. A tam je byl taky emo. Jako ještě, ne, to je, ne, tak nebo dobra. Nemo? Nevím. Nemo, ale nie emo. Yes! Ty boj, co? Ty každý musí to Vaxaver. Mrzí mě, že jedna z... Ne, pokračuj, pokračuj, já... Je to tvoje. A, děkuju. Mrzí mě, že jedna z věcí, se kterou se musí mladá generace setkat, je... Když tak to získá Hellboy. Já to mám na piču karty. Ne, no, proč nemůžu změnit? Ministranti, nebo hromadné orgie, nebo komunisti. Máš čo vybírat. Asi, oblíbený ministrem pana Fráře. Něco postav. Píč chody, když nám stav. Jako mladá generace bych asi vybral tohle stav. Jej! On to fakt dostal Hellboy. Tatínku, proč maminka pláče? No to je úplně jednoduchá odpověď. No to je úplně jednoduchá odpověď. Já taky. Hans, konec. Proč maminka pláče? Kupi se kvůli análnímu kolíku. Zároveň kvůli uprnutí si a odkráčení pryč. A kvůli cikánské kladby. Já, jasný. Nikdy nevíte, co se stane po zvlášť když přitom OK. Co vy myslíte? No, bando, co vy myslíte? Nikdy nevíte, co se stane po obrovský boját, zvlášť přitom, když vykrádáte hroby, OK. Nikdy nevíte, co se stane po 7 trpaslících, zvlášť přitom, nedoborované změny pohlaví, OK. Nikdy nevíte, co se stane po guláši, zvlášť když přitom, hrabě čokula. OK. Ne, to se to se stářím zlepšuje. Čo sa po stáži zlepšuje? Anonymný sex? Maybe? Švédska trojka?
Samožravé bakterie. Mesožravé, samo. Mesožravé bakterie. Yes. Půjdu na šedu a já musím zapít dveře ven. To by mohlo být dobré. No. Ještě všichni nevybrali? Už jen ty. Sexting. Jsem dopravě pochopil teprve, až když jsem poznal nabalování holek na potratové kanice. Máme hodně podobné témata. Ty vole, to je těžké vybírání. Nankešen, konečně. To vždycky zaručeně rozpustí večírek. Rozproudí večírek. Okay. Momentik. We need to order spice. Tak. Kura spadku na zakoše. Tak. To už pomalu vím, ty vole, to mám tu ještě sedět, ty vole, hodinu a půl. Neboj se, my s tebou tu hodinu a půl vydržíme. Kolik kurva já už nejde. Původně byl v plánu, že se tady pustím fixe a přivejde mě nebavilo hraní, jak hraje fix, tak jsem si pustil ten Terminalis, což mimochodem skvělý se roš. Poručuji. Jak Reachera, tak Terminalis. Tak, co vždycky zaručeně rozproudíme večírek? Zapalování dezinfekce. Funguje to. Velice. Pamatuju si doteď, když jsi dřív chtěl zapalit cigáro, potom co si opláchl ruce dezinfekcí. No právě. Když při hraní na písku zjistíš, že to hnědé není písek. A nebo zasraný čurak. Protože to tady jeden zasraný čurak šel v noci do ledové vody a teďka má ty vole skoro zapal plíc. Já? Úplně zapal plíc. Ale je mi úplně dobře. Děkuju. Je důvod, proč už se nesmím přiblížit ke hřbitovům na 100 metrů. Nice. Ach jo.
krab, Hellboy. A, omlouvám se. Něco je důvod, proč se nesmím přiblížovat ke hřbitovu na 100 metrů. Michelle Obamová, zemědělství. Ruce Michelle Obamové, ty. Jo, ruce, ok. Zemědělství obočí Leonida Iliče Břez. Já to bych říkal, že u toho zemědělství si to dokáže představit. Jo, velmi dokážu. Michelle Obamová. Obočí na Břežněva. Ona sice žije, ale umím si představit, že někdo je tohle schopný. Netuším, jakým zbraním se bude vést třetí světová válka, ale v té čtvrté to bude. Obočí. Leninové obočí. Takže víme, že Hellboy je na ruky. No, počkej. To je celý takový chmaták. No, netuším, jakými zbrojami se bude vést třetí světová, alebo čtvrtý, to bude World of Warcraft. OK. Zavření nové sklenice, do které jsem si oprnul. Plynový granát. Lebo to mi je sekáčky na led. Lebo to mi je sekáček na led. What? Sekáčky. Lebo to mi je sekáčkem na led. Yes! Moje srdiečko. Tak je hodně dále. Světový šampionát, v? To tu bylo. Politických machinacích, víte. Teraz mi taká ideálna karta na to prišla. Předstírání zájmu odsud sudeckých Němců. Španělské inkvizice. Jedno lepší ako druhé, no. Nobody expects Spanish Inquisition. No právě. Ale já se toho musím vyfotit. Nevadí? Počkej. Windows Shift, jo. A pošlu to se Exe, která pracuje na chatečku. Ale, že bychom jí takhle zatáhli do hry? Že bych jí to poslal? Jo, přidání, jestli má dobrý humor, tak jo. Ona má dost humor, ona ví, že já mám černý humor. Ale máš taký černý humor ako ja? Už mi dvakrát ukralo bicykel. Ja sa necháš vara u Hellboye. Počujem, že už nejsou. Poslední krabička. Alebo aký kolega, jak mi povedal kolega. Ja mám taký černý humor, že keď ho nepoužijem, tak chodí do Ameriky jeho černý humor zbierať bavlnu. Moje černý humor je tak velký, že my potom po minovém poli pobíhají děti. Ona je teď v Chorvatsku, má segra s matkou a já jim hlídám barák. Tady mám psy a kočky. No a počítač bez grafiky. Bez grafiky. Ale fakt, já tady nemůžu hrát ani armu, já tady můžu hrát jen vovko. Jo, nějak se nehlásí. Kurva, ženská. Jedno, hrej, vole. Tak jo. Teď musíme zase dohrát 10. Ej, děkujem konečně. Po dlhé době. Vin Diesel k večeři. Přestírání zájmu.
vyndizl k večeři, ordinaci v růžové zahradě, slušné vychování, alebo jedle spodní prádlo. To je vychování. Jej! Svět se asi zbláznil. Všichni teď podepisují petici za... Může být zahovadím. Teď se asi zbláznil. Všichni podepisují petici za 20 cm plus. Míra věc nechutná jako čokoláda. Když posraní na WC po sobě zanecháš brutální sled, ale ty jsi v klidu, protože jsi tam říká hodně osy, že jsi zvonila. A tohle reálně zní jako, jako fakt reálná petice. Yes. No, no, mou mamu vyděsilo, když otevřela mu historii a našla .com. Co vyděsilo moju mamu, keď mi otvorila historii? Trošku líp, ale bohužel to nemůžu vrátit, no. Jako je na hovno, no. Jo, ale to nemůžu tak vracet. Jo, jo, někdy natrafíš ještě na jednu lepší věc. A to taky může být dobré, jako to, co tam dalo. No Hellboy. Já špekuluju. Hellboy. Aj tak já už tu nemám šancu vyhrať. OK, čo vydesilo moju mamu, keď mi otvorila historiu prehľadávača? Ana. Hnedoši.com. Ochutnávky zdarma. OK. OK. Alebo MichalDavid.com. Duchové. Ne. Mini manažera prostě pravej ruky .com tvoja máma. Ježiši. Víš, že jsem si opravdu, ale přišlo mi. Není úplně nic jako... To se dá tak krásně s vrhlem vyložit to... Jo. Já. Až přijde, jsi dobře. Kamer, nezavidím ti. Ty byla toho mezi tím vybrat. Vítej v BGčku, my jsme velmi slušní lidi a s velmi slabým černým humorom. A dajte si před toto vetu obrovské dvojmetrové úvozovky. Ano. Ještě by tam mohl to napsat Knokr. Co máš závěr s tím Knokrom? Nenávidíme se oba dva navzájem. Knok, buzzer. Nejde transition. Já jsem se nemohl vybrat. V novém filmu zjistí Bruce Willis, že něco byl ve skutečnosti celou dobu něco.
Škoda, že to neuvidí moje bývala. To ti brání to poslat. No. Ona má mě zablokované. Čo si musel písať, že si ťa blokla? Já už si nepomazuju. Tak, momentík. Tak, v novém filmu, vím přesně, které je tvoje. Že písmo svaté bylo ve skutečnosti špatně načasovaný vtip o holokaustu. Počkej, to se bavíš o té... Nepomožné. Aha, ok. V novém filmu zjistí, že věštkyně na očku byla ve skutečnosti nařízení Evropské unie. A nebo, že Křeček Mireček je... byl ve skutečnosti okukovat pacienty na psychiatrii. To nedává smysl. Ale ty karet jsem zapotřeboval zbavit. Jej. Na počátku bylo něco, ale pak Bůh řekl a vzniklo něco. Vyšlo. Já tam něco dám. Na počátku byl menstruační kalíšek, ale pak Bůh řekl a vzniklo snesení vajíčka. Umíš si to představit? Jak ta baba sere, aby vysrala to vajíčko. Ježiši. Na počátku bylo špatné rozhodnutí, ale pak Bůh řekl a vzniklo pape. Oh. Na počátku byly vykladlaci, ale pak Bůh řekl a vznikl AIDS. Kdyby tam byly opice, ok, ale... Jo, moje. A toho jsem se chtěl jen zbavit. Útok na ruskou vojenskou základňu se zvrhl v... Ježiši. To bude trošku reflektovat na současnou situaci, to moje? Čo došlo? Důvoř men. Ty boha. Odkud na ruskou vojenskou základňu se zvrhl v Black Friday. OK. Na polenský komplex. Extra velké kusy mrtvé prostitutky. Náš učitel tělocviku dostal paráka za to, že přidal něco do překážkové dráhy. Tam je několik způsobů Hitler. Němce nebo holokaust. Minové pole. Teď ještě Hellboy. Kradení lístek bez zraněných dětem. Pořád... Pořádné štupnutí nebo odsup sklad. To, že bys tam naběhl a takhle těm nosem šňupnul a běžel dál, ty vole. Nebo že bys si žil do otcovýho sklepa a tam by tě ještě znásilnil. A jde věk. On umírá. No, on už umřel. Ooooo, děkuji. Na světě
vyplašeném něčím, je nám jedinou útěchou něco. To by mohlo být dobré. Hanzi. A jo. Hans. Na svět spustošeným odvykačkou je nám jedinou útěchou dítě v mikrovlnce. Nice. Čekání až po svatbě, svatba dvě děti, jako fuj. Fuj. Odvykačku. Jo. Něco. To chutalo v podstatě líp, než jsem čekal. No tak to jsem zvědavý. Já jsem myslel, že můj tam zafunguje to globální oteplování a Eva Vašek. Archeologovo fekálie chutná podstatně líp, než jsem čekal. Jeden velký tekutej goblíní. Jeden velký tekutej. A to tolik znám. Teď si to tě představuj. To si můžeš vybrat. Ale tolik. Ty si vyber. Nepředstavuj si to. Protože on si představuje ty všechny možnosti, co může být jeden velký a tekutý. Yes. Našel jsem tam pár. No. Je smutné, kolik dětí se dnes zapletě do čoho sa väčšina dětí nezapletie. Hamburger, cheeseburger, Big Mac. Cheeseburger, Big Mac, vopr. No, je smutné, kolik dětí se dnes zapletě do podvádění v paralympiádě v latexe. Úplná čelní náhoda. Čo je kurva čelní náhoda? Já nevím. Zepředu, ne? Čelo je předek, takže asi zepředu jako nahý. Jej! Američané schazovali afgánským dětem. A teď tam uvidím jen plyn. agresivní křečky nebo republikány nebo moře problémů. Ty vole, to je výběr. Hej, malá ani robí nás nechtěl ustat. To asi dává víc smysl. Něco je lahodné až do poslední kapky. Je jeden velký tekutý. Jeden velký tekutý. Ano, Andy. Říkaj si kyselka naplněná kočičí močí. Fuuu. Ahoj, než do poslední kapky. Hovno navždy za sekundu vřítím o osvěrači. Je lahodné až do poslední kapky. A solo Adama Vojtěcha Superstar, to je tak strašně lahodné až do poslední kapky. To byl humor. Yes. Na dnešním blesku. Pomoc, můj syn je něco.
že to válčím. Já vůbec nemám žádné takové dobré karty. Na dnešním blesku, pomoc. Můj syn je baba pod kořenem. Přesné členství v sociálském svazu mládeže. Budějovický budvar. Máš to těžké, no. Co ti povím? Vzhledem tomu, že piju hodně pivo. No, nemáme zájem. No čo nemám záujem, alebo nemáme záujem. Židi, nemáme záujem. Máme, vidíš mi slovo. Globální zloideologie islámu a homosexualismu. Ty vole, už ani rozprávať neviem Boha. Jej! Nedarilo sa mi teraz. No, teď to blbě losovalo, bohužel. Ještě jedna. Jedna. Zvedeme ale cíl. Já si jdu rozsvítit, protože už tady mám moc pokoje. Co se bojíš, že tě někdo přijde uniesť? Jo, mám tady psy. Ty psy tě přijde uniesť. A mám tady kočky, 4. Ono to má noční režim. No to má. Kde? Kde se nastavuje noční? Nemusíš zapínat ten Dark Reader. Ono to má noční režim. Jo? No. Jo. Tak. V lobby keci. Tam hore. Pravo. Jaké se heslo? BG. BG? Ale malým, co? Počkej, hej, já nevidím to město. Jo, sorry. On to zrušil. Jo, bo jsem hledal, kde to je. Kretíny. Kretíno, bastardo. Víš tam, že tady si můžeš přidat karty? OK. Tady si můžeš přidat karty. Jo. No tak rob. Už na tom dělal. Makaj negre. Tentokrát je to malým. Chyba. Jo. Teraz to dal malým, hej. Pojďme přes. Fuj. I tak je to bílý jak hajzl. Krátký pohled do zrcadla mě utvrdil v tom, že něco a něco se nemají míchat. Proč jsem první? Tak toho, že co by se měl míchat. Absent a vodka. Ty vole! Toho jsem byl černější, ale tak strašně moc. Teďka si představte místo toho klistýru tam osvětím. Oh! Ježiši! Ježiši! Ach jo. Krátký pohled do zrcadla mě utvrdil v tom, že světový mír a scientologie se nemají míchat. Krátký pohled do zrcadla mě utvrdil v tom, že klistýr a těhotná puberťačka se nemají míchat. Krátký pohled do zrcadla mě utvrdil v tom, že Tom Cruise a
Postarší Japonec se nemají míchat. Ježiši, Hanske, by si toto mal tak zmeněné, jak si nám to povedal. Ježiši! Dík. Dík. Ja plus ty sa rovná. Hej, ja som. Ja na to môžem jebať. No. Ja plus ty, čo sa rovná, no. Ja sa toho bojím. Neboj sa, to bude krátky proces. No, ja plus ty. Sa rovná kmen ženských valečníc. Who is the fury? Who is this? Osvietím. Ja to jebem. Ja to jebem. Smrdíš ako? Smrdíš. Smrdíš ako osvietím. Smrdíš ako tehule v osvietíme. Vidíš jak vagina Heleny Vondráčkové, ty vole. Pravá je bez novců nebo anální korálky? Pokud si jsi bohužel dokážu představit, ne. Ostrava, Ostrava. Řekněme, jezdím už minimálně 18 let MHDčkem, kurva, to si dokážu živě představit. Jo. Když si to dal. Že se laboratorní krysy v budiště orientují o 50% lépe, ty jsou vystaveny. Posvětí mi. To je tak prostě úžasná karta. Aspoň na něco musí být dobrý. Tak, studie ukázali, že se laboratorní krysy pozdější orientují o 50% lépe, když jsou vystaveny vážnému postižení korona Matrix. Já se zeptám na infekci. To je popelníček, to je popelníček. Něco je dobrým základem pro kvalitní rodinu odpoledne. Něco je dobrý, počkat, útočná puška M16 je dobrým základem pro kvalitní rodinné odpoledne, ok. 50 000 V přímo do bradavek je dobrým základem pro kvalitní rodinné odpoledne. Nedobrovolné směna pohlaví je dobrým základem pro kvalitní rodinné odpoledne. Na to, kdyby jsme byli v Americe, ale jsme bohužel tady v Česku, tak bych bral to. Ok, proč Hillary Clinton prohrála volby? Preč nám Hillerka nevyhrala? Čo dôž? No poď, dáš hop, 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 hop. O, migaj. No a proč Hillary Clinton prohrala voľby? Podivne príťažlivé krávské semeno. A okej. Okay. Nagelovaný borec. Prirodzený výber. Drahý synu, spolu s tým otcem jsme se v tvé jsme ve tvé ložnici našli něco a něco jsme naprosto šokovaní a zklamaní.
Tak, já se teďka chvilku odmlčím, já tu totiž bohužel musím volat. Je. Za asi maximálně 10 minut zpátky. Jo. Kdo odešel? Hans. Ale... Drahý synu, spolu s tvým otcem jsme ve tvé ložnici našli estrogen a Jolandu. Jsme naprosto šokovaní a zklamaní. Abo našli... Ani jsem to chtěl dočítat. Radši pozdě než... Já se potřebuji tak, který chci zbavit. No, pojď, hop. No, pojď, hop. No, hýbaj hore, hop. Ano, znám, že tam mám sušenky a ti jich nedám. To sú moje keksy, nie tvoje. To tak, keď naučí psa na keksiky, ktoré máš pri stole a ona teraz vyskočila na posteľ a rovno hlava ku keksom a... Hoj. Ty, angry dog. Panzerhund. A ako sa máte, pánovi? Ó, dobrý, dobrý. Imhotep. Imhotep Tyroplan na BG grilovačku, ty Imhotep. No. Ja neviem. Ale chceme vidieť v Ostrave nejaké pamiatky, alebo baník píča. Tyve, ja som sa kúkal na tú trasu. A neviem, jestli bych měl přijet autem. Prečo? No, ja som Pražák. Ja prejdem jednu celú republiku, aby som došiel do Ostravy. Ja som z východu Slovenska. To máš ďaleko. Nie. Za 3,5 hodiny som bol v Ostrave. Pri dobrej premávke. Ale ešte keď budem musieť ísť po Klinera, po Jebejta, po Deša, tak to mám takých 4,5 hodinky. Počkaj, Jebejt je v tom? Je na Slovensku? Áno. On je ešte viac východňar ako ja. Aj Deš je ešte viac východňar ako ja. Teda, fakt neviem, sa mám všetko v aute, pretože ja som slíbil inak tomu Tomcekovi, že by jel sa mnou. Ale už Tomcek nie je člen PG. Ale přijede. Stejne přijede. Chodak diesel minulý rok. Nie si člen PG, nemôžeš prísť. Asi neprišiel. Nie, diesel tam nebol. My ešte furt sme neprešli na to, kto je jedna osoba na Airsofte, čo bola fotka. Jedného typka sme tam nevieme určiť, kto je to. Aj s návrhem sme to preberali so kuťakom s každým a nevieme, kto to bol. Ja sa videl tom celé, ako vypadá. A mňa určite, ja som taký ťažko rozpoznateľný typ. Jo. Jo, nejaký pedofil u toho? Mhm. Bude vidní služby. Why? Why? Because Vegas. Počkej. Ima book. Ima book. Čeká sa na tebe. Ja som taký dobrý pedofil. Počkej, nedá sa tak v Discordie iba vyfiltrovať obrázky, ktoré sme si posielali? Ano. Jak to ide? Rozklikni si uživatele. Nebo tu grupu, ve které seš. Počkej, kde je Discord, tu je Discord. Dobří ti. Kam to šlo?
inbox. Dobrá proti, ale zablokovat stůl míč. Dáme si třeba tady Freda. Ne? Šlo? Jak Linerovi často mi posílám fotky, tak to bude rychle. Jo, ale když uděláte multiklán, víte, co je sranda? Když řeknete, že jste z BK, oni se vás zeptají na adresu Knokra. Ale po každý. Takhle se mě zeptali, aby už u hlavně Asmo. Radši pozdě než zamotané vánoční žárovičky. Plané překvapení. Veganská bistra. Vánoce, to je úplně jasné. Ale překvapení nebo veganská bistra. Jej, dík. Už i něco k nám přiváží z Číny. Robotického Hitlera. A já si pochopí. A toto je... jako kreknutý Windows, to už je tady dávno. To je pohrdání z Číny? Ty vole. To už tady dávno je. Hrdské povídky z Harry Potter. Nevím, prvoslet. Děkuju. Hans. Z čeho dostávám nezadržitelné vetry? Prečo? Aj shit. Ty vás taká představil, ty krávo. Boha, neviete, Xavierovi poslať ten mým, čo som ja vytvoril na prvý pohľad Hellboyov na mňa jo, a na Knokra? Vesničko má stredisková? Áno. Lebo mne tu daj nechce, ja ho preposlej mu. Tak to nepreposílej, tak si to stáhni a pošli to manuálne. Ale mne to ani stiahnuť nechce ten obrázok. Tak udiali Windows Shift S a vyber to. Proste to snipni. Pošleme to, dělej. To dostávám nezdršený větrý. Stýkme si zase ten se. No. To bojí? A to poslední si živě představ. Ukaž. Ale musíš mi přijat žádost. Jak, jo. Jak sedíš prostě na té židli nebo na té posteli a jaká... Víš co prostě, tak ti ta burka jede po tom stehnu, už je skoro u vajet a jeden by čekal. Styčí se stan, ale auto je ve skutečnosti zbíječka. Tak mi to pošle, dělej. Yes. V novém filmu Hezký Bruce a zase tohle. Že něco je ve skutečnosti celou dobu. Něco. Jo. Já byl v pohled na Slovensko, Fredo. No a Helbek viděl, jak jsem vystoupil z auta. Ale rozhodně jsme byli všichni v údivu, když jsme dojeli na grilovačku a viděli jsme Hudlíka a on nám řekl, jo, já jsem přijel v Citygu. A ještě fufu! A ještě s fufulum
Jako spolu jezdce, ty vole. Tak. Ale jsem rád, že drží furt to, že má tu fotku, co jsem mu vyretušoval. Tak, mimo filmu zjistí Bruce Willis, že neviditelná ruka trhu byla ve skutečnosti opice kouřící cigaretu. A nebo zjistí, že krteček bez kalhotek byl ve skutečnosti kybernetický implantát. A zároveň i že to mýdlo v ty pisoáru je jeden velký tepůtej, Berto. Děkuju. Nepotřebuju energetiáky, ani kafe. Bohatě mi stačí. Jeden velký tepůtej. Mohl jsem také české využít, ale to byste se nehněvali na mě. Ty vole, jenej do nás. My taky do tebe jedem, severní Maďare. Nepotřebuju energetiky ani kafe, bohatě mi stačí vykrádání hrobů. OK, nebo špatné rozhodnutí, nebo placenta. To je těžké, ale... Ale na tom není špatné. Yes, jeden bod. Ale takové kafe nad ohýnkem. Ale zase tohle. Jo. A zase mě akorát to padne. Znáčí to světový šampionát. Ale víte, co mi napsala na tomto původní? Tegra. No. Osud osud sudeckých Němců. Na ten dále na ČT Sport. Jo, mistrovství v osudování sudeckých Němců. Bo moje mám pocit. Ale na ČT Sportu světový šampionát za pijení prášku na předpis alkoholem. Romantné zvracení. Erekce trvající přes několik hodin. A to už je sport. Někde. No hej. O, děkuju. Mě připravilo o obě děti víckrát už ne. Čo ma pripravilo? O obi dve děti. Víckrát už ne. Čo do smenu? To si dá fajn predstaviť. Ježiši. Ja už keď počujem, to sa dá pekne predstaviť. Pyramida zmrzačených hlav. Mě připravila o obidve děti, víckrát už ne. Viagra. Au. Víckrát už ne. Porcelánové strepy zarezané ve vagíně. Co je v nebi tuna? Okay. Jinak Viagry. Jinak, Helbo, co myslíš, že jak dopadne, se přidavkuješ Viagrou? Ty nevím. Ale mám pocit, že po smrti ti bude stát. Kdo by třeba s tebou nezavřou rakev, tak tě budou muset spálit. Tak, co je v nebi tuna? Glory holes, smažáku v housce, anebo davivých křečí. Ty dvě mají hodně k sobě spojené, jo? Děkuju! Inku, Vilema! Kokote! Skutečný kokot! Dobře, to kompletně, ale kompletně
změní význam tady této fráze. Tady této fráze. Inkuvilema je neskutečný kokot. Inkuvilema a nepřijatelný špičatý dopravník už. Hrubostí Mongole. Já, ale to... Je, konečně. Tak nahánění nějakou dobrou šukačku. Pánové, prosím, teď si to zasloužím dortík. Ty vole. Proč jste teď zasloužím dortík, no tak dělejte, hoči. Ne, vrlo. Teď nevím, kam to patří, jako jestli nakonec jsem tam. Ne, řekni tě dvě důvody. To ty dva důvody. Proč si teď zasloužím dortík? Rakovina děložného čipku. Naci. Porno hvězdy. A pedofilný stříček. Nafukaný. Nafukovací pana. Dětské srdce. Ježiši. Boha, je mi zle z nás, lidé. Je mi zle z nás. A tak zkombinovat pedofilního strýčka a dětské srdce. Oj, joj, to až přijde ještě. Tak třeba dítě s dětským srdcem a pedofilního čípku. No, nový minister zdravotnictví České republiky by měl být... kto? Ta jedna karta něčím. Nový minister zdravotníctva České republiky by měl být mým v zachvatě mrtvice. Nemali si už jedného takého? Mrtvý pomáč, partiaři Simíra Gerchána, o ty vole. Tak tých by bylo dost. To je childhood. To je jako tak říkajíc primo do dětstva. No, archeologické fekálie. Ale já si myslím, že už jste mali jedného ministra zdravotnictva, který byl mým v zachvatě mrtvice. Je to velice možné. Děkuju. To jsem akorát dal já, ten mrtvice. Přírodovědné muzeum nově otevřelo interaktivní expozici. Mrtvých parťáků Simíra Gerchána. Zatím jsem to neviděl, ale velice oblíbenou kartu, jak jsme to hráli fyzicky, ty karty proti lidskosti. Ale dětský plot v láhvi. Jo. To můžeš upravit, kde to zakládá. Karty nemůžu upravit. Nebo no, když ty karty upravíš ty, tak je vidí ostatně, jestli se nepletu. Tak to nevím. To nevím. To bych musel... Tak ukryt ani samotný balíček nemůžu upravovat. Čo doš? Ja ti sušinky nedám, ani nekúkaj na ne. Nože. Prírodovědné muzeum nově otevřelo interaktivní expozici Filozofující bezdomovec. Po zbavení se důkazů, či celý den strávili sledováním porna. Já nemám co, co vytýknout. By nechal velkého bílého jako zpropitný. No co jste mi nechali za zpropitné? Tak jsem z práci barmana, protože mi nějaký vůl nechal. Tu podívej mi vypravit si bradavice na pravém varlu. Natrhnutý řík. Tohle je těžký. Já se pochču smíšit. Nechal prací barmana.
Škoda, tam máme byla prostřední. Panečtí rytíři vědou, až nás zaútočí. Že vypouští bouře? Ty vole, to je výběr. Dali sme ti veľkú škálu rozhodnutí. Kanadian, agresívne krečka alebo Američania. Kanadiani sú horší. Oj. Pani učiteľka, moc sa omlúvam, že nemám domácu úlohu. Môže za to? To mi je Okamura. Okatamura. To se bude těžká představa, ty mojí karty. No, paní učitelka, moc se omlouvám, že nemám domácí úlohu. Může za to poslaný nahý fotek přes Messenger, OK? Tchyně z manželčiny strany. Můj pohlavný život. Tvět by byl o tolik lepší nebýt. Ty jo, už to usíná. Ne, Andy. Tak je to špatný, protože jsem konečně práci. Ještě hodinu. Už musíme mít až do půl jedenáctý, protože můžeme končit už 10. My jsme tu na to, aby si nezaspal. On za to nejde. Se by bylo o to lepší nebýt Ostrava? Jú! Já se proti lidskosti nebo Mr. Proper? Ostrava to asi vyhrála. Ale toho Mr. Proper berte jako vymeňte to P za K, hej? Jej! Kroker. Ano. Myslíš, na čím se rozhoduješ? To na Ostravu. Jako jsou hrdý Ostravák, ale občas... Jo! A to dal druhý Ostravák. Jú! To je zavírová. Tak, něco jsem doopravdy pochopil teprve, až když jsem poznal něco. Dáme se něco z nemocničního prostředí? Vomitivum jsem doopravdy pochopil teprve, až když jsem poznal můj milostný život. A když si zjistíš, co to znamená, tak ti to dopně. Dejte mi chvilinku. Co to je? Prašky na vyvolávání zvracání. Ano, mi sex jsem doopravdy pochopil, že jsem okupovaný. Tomuhle se vyjadřovat nebudu prostě. Sexting jsem doopravdy pochopil teprve, že jsem poznal úsporné, že... To nemá smysl! To nemá smysl! Tak se rozhoduje mezi mojimi praškami na blití a...
Ale tak to funguje. Já jsem jednu dobu takové časté obchůzky na psychiatrii. A to zase každý bude žít. Co nějaké za něco leto získává? Oksave, rukaš se. A cenu akademie za přerušovanou soulož, že to získává Dáda Patrosová. A cenu akademie za veřejné zesměšňování, ale to získává moje vodičná. A cenu za akademie za zapalování dezinfekce, ale to získává tvrdě pracující cikán. Tvrdě pracující cikán, to jsem ještě neviděl. Žijou mezi námi. Jsou tam. Myslíš ty Maďary? Tam někde vonku. Xavre, jak přijdeš na zraz, potom stretneš jedného Maďara. Ne, to nejde. Aspoň zatím se k tomu tak vyjadru, že nejde. Ach. Chvala Bohu. Já jsem ho chtěl domlátit. Jeho už dost mlátí život. No právě, proto chci dokopat ještě víc. Ještě mi možná, někdy jsem tam. Tak třeba by si mohl vybrat jednu z možností, víš co? No, to... Kdyby to tak nevrskalo.